Ladies and gentlemen, vítám vás v Drahňovicích. Po devátý. Na návsi kolem Dokola. Drahňovic bude tímhle směrem do lesa. Tam odtaď vyrazíme. Pojedeme. Čeřenice, Ledečko. V Ledečku zastavíme za mostem u řeky. Pak pojedeme do Uhlířek. V Uhlířkách ukážou Krombela, jak pokročili v rekonstrukci Krombela. Z Uhlířek pojedeme do Jindic. V Jindicích je dohodnutý. Obsloužej nás všech. Že se budeme další léta scházet tady, v těch našich Drahňovicích. Já si jich velice vážím, myslím si, že jediné, co ještě bych teda vám chtěl popřát, hezkou cestu, hezký zážitek, aby se nic, žádná výjimka, nic výjimečného nestalo, aby jsme se pořádně vrátili. Včera to bylo symbolických 47 let okupace spojeneckými sovětskými vojsky a jiných států, které nás přišli vyhoupit, okoupit a zničit. Dneska je 22. srpna, proto si...